Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Právě se mi podařilo ulovit k rozhovoru Hogiho, znáte ho jako zpěváka skupiny Slza, jako tedy Petra Lexu, a já bych mu položil pár základních otázek. Takže jestli teda můžu, jestli by ses nějak představil, tak asi tě všichni znají, ale tak kdyby náhodou. Tak pro ty z vás, co mě neznají, tak já jsem Petr Lexa, na YouTube působím jako Hogi, což je taková postavička šílená, jsem to vlastně já, jenom takovej trošku zveličenej, šílenější, a točím různý vtipný, doufám, že vtipný videa, a jinak jsem taky zpěvák kapely Slza. Já děkuji a teď budu mít otázky, které ti asi nejspíš spousta lidí neklade. To jsem rád. Toto setkání, tento Nejkon, to je taková neformální, že jo, záležitost. Jak to na tebe působí, oproti, když to vemeš pocitově, čistě pocitově, oproti těm velkým akcím? No tak to se těžko odpovídá na tohle, protože já tady vlastně nejsem jako na tu akci. Já jsem přišel tady řešit nějaký takový trošku business věci a řekl jsem si, že když už tady jsem, takže tady jakoby napíšu na Facebook fanouškům, že tady sem ať někdo přijde. Vlastně jsem ani nevěděl, že tady nějaký Nejkon je, ale určitě to je jako víc fajn, když je méně lidí a můžu se každému věnovat víc než na těch akcích, kde jsou prostě stovky, možná tisíce lidí, a sotva stíhám jako se podepsat všem. Jasně, takže ten osobnější, ličtější přístup tady je. Určitě. Určitě, dobře. A teď se zeptám, tvoje kariéra youtubera, asi říkám, asi lidi znají a tohle, ale jak se ty vidíš za 10 let, to znamená, co bys si chtěl za těch následujících 10 let dokázat a kam by si se chtěl dostat, posunout. To znamená, jaké máš představy o svém vývoji a myslím tím obecně osobním, nejenom vyloženě jako YouTube a jasně, tak dále. Ne, tak já tuhle otázku, když ji dostávám někde, tak jako většinou říkám, že já prostě nikdy nekoukám do budoucnosti, protože podle mě to nejde naplánovat. Jako podle mě, jako jasně, člověk si může říkat, co chce dokázat, ale já nikdy neplánuji, já prostě chci dělat to, co mě baví, chci dělat tak, jak si myslím, že to je správný, jak si myslím, že to baví lidi, a to, kam se dostanu, to se ukáže jako. Kam tě život odvede, tak to bude. Dobře, já ti velice děkuji za rozhovor, nebudu tě víc trápit, fanoušku tady máš víc než dost, přeji ti mnoho úspěchů v tvé YouTube kariéře i v tvé pěvecké kariéře. Díky. A těším se, že se někdy uvidíme při podobné příležitosti. Taky se budu těšit. Díky. Díky. Čau. No. Já jsem Petr Lexa furt, proboha lidi. Tak já doufám, že se vám rozhovory s youtubery a s Nejfakem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.